Filip Guzur vyhrál v prvním kole kvalifikace v bratislavského turnaje ITF nad Číňanem Zhangem 2-6, 6-1 a 6-3. Filipe, jak hodnotíte to utkání? No tak ten první set jsem jako nastoupil s tím, že jsem čekal, že to tam budu ustřelovat všechno a už v té rozehrávce jsem si říkal, že ten kluk jako moc neumí forehand, teda jako evidentně jsem se zmýlil, protože jako ten set byl hotový tak za 30 minut, no utínal mi tam ty forehandy slušně, já jsem tam jenom běhal, sbíral míče. V tom druhém jako šel jsem na záchod, popřemýšlel jsem nad tím, co mám hrát, začal jsem to víc liftovat, rozhazovat do stran, nehrál jsem to tolik na ruku. Ten set byl jako 6-1, myslím, no v klidu. A ten třetí set jsme dostali nový míče, tak zase trošku jako začal zlobit. A tam se to zlomilo za stavu 4-3, kdy byl ošetřovaný a si tam zavolal medical, jo. A no a tam jsem nějak breakl 5-3, 6-3 jsem to dopodával. Jako. A v čem podle vás byla postavena jeho hra a co se naopak potom dařilo vám nejvíc? On měl teda brutální pohyb, to jsem jako dlouho neviděl. Byl u míčů včas, trefoval je čistě celkem, ten forehand dobrý, na síti tyjo, celkem kazil, ale i slušně podával v tom prvním setu, ten druhý už byl horší, no to jsem mu tam, já jsem jako si všiml, že ten backhand má trošku horší, tak jsem mu to tam rozliftovával pořád a tím si myslím, že jsem ho udělal. Vy vlastně hrajete na svém druhém mezinárodním turnaji a prvním v zahraničí, jak se vám zatím líbí tady to prostředí? Tak strašně pěkný areál tady ta Slavia Bratislava, no. Byl jsem překvapený, protože jak jsme přijížděli, tak všude ty paneláky, tak jsem z toho byl trošku znechucený, ale tady ten areál fakt krásný, no. Hraje se mi tady dobře, sedí mi to tady, teda ty kurty by mohly být trošku lepší. A je to tam takový neupravený kolem těch line, tak to vždycky odskočí, tak všelijak, ale jinak dobrý, no. Vlastně fakt, že ty kurty jsou trošku i to klouže, protože já jsem si všimla, že vám to kolikrát tam ukouzlo hodně, jste trošku i na to nadával. Jo, nadávám vždycky, ale já jsem zvyklý na to dokluzovat, já to mám rád, když se můžu pořádně sklouznout, lepší jak na betonu, kde prostě zastaví noha, nejsem schopný potom hrát dál, takže si myslím, že tímhle jsem vyhrál dost výměn, že jsem byl schopný se doklouznout tady a vrátit se zpět do hry. Máte sebou první kola úspěšně, kam byste chtěl v tomhle turnaji dojít? Já nevím, já to beru zápas po zápase a uvidím, co teďka předvedu, no, ten Marušťák bude zajímavý soupeř, tak uvidím.